Manžele Zemanovi po 10 letech marného toužení konečně očekávali potomka. Paní Martě, která byla na mateřské dovolené, se ráno po odchodu manžela do práce přihlásili porodní bolesti. Oblékla se, pobrala věci, ale zjistila, že je zamčená. A manžel, že zřejmě odnesl s sebou i její klíče. Já jí řeknu, dejte mi velký brambor, jo? Já budu tam dělat bramborový divadlo, ne, ono mě přesvědčuje, že jsou dost velký, zatím je to úplně prťatelte. Co to děláte? Okamžitě sejste! No tak, bude to! Marto, vy mě neslyšíte? Slyším. No konečně. Nebýt vás, nevím, co bych si počala, paní Lebrušková. Vy jste moje záchrana. Já mám pocit, že se to každou chvíli narodí. Jen klid, Marto. Váš manžel to bude sobě dub. Vy si zatím lehněte a nehýbejte se. Všechno bude v pořádku. Já už se o to postarám. Ano. Pepu Zemana? Není tady. Ale nemůžu vám ho zavolat, poněvadž je v terénu. Opravuje vodojem. Bude tu asi tak za 2 hodiny, no. Cože? Hele, pojď sem. Co je? To je nějaký cvok. Chce mermomocí k telefonu Zemana. Vůbec si nerozumím. A má na něj pořádnou pivku. Ukáž. Kuna, jsem Zemanův parťák, jestli máte nějakou stížnost, tak mi to řekněte. Ale prosím vás, pomalu, no. Já chápu, že to spěchá, ale nejdřív se musíme domluvit. Tak co se vlastně stalo? No. Co? Kde? Co je? Pojď. No rozumím, chápu, no, řekněte jí, že přijede za hodinu. Za 3/4 hodiny posílám pro něj vůz. No tak co je? Hele, švěhy pro Zemana. Jeho žena je zamčená v bytě a každou chvíli porodí. Běž. Pán! Jo. To jsou dneska mužky. Ženu má rozpadnutí a on si klidně jede opravovat vodojem. Je, paní Šinová, dobře jste tady. Dobře, tady nemáte klíče? Ne, ne, prosím vás, nevíte, co je s dcerou, nemohu se na ní dozvonit. Proč? Neslyšíte nic? Ne. Co bych měla slyšet? Moment. Nějaké stejnání? Nebo výkřiky? Ne. Nebo snad dětský pláč? Tady se něco stalo. Cože? Prosím vás, vy o tom určitě víte. Jako matka mám právo vědět. Klid. Jen klid, paní Šinová. Všechno bude v pořádku. Jen žádnou paniku. Třeba si na chvíličku lehla, nebo se šla vydýchat na balkon na čerstvý vzduch, jenže... Co jenže? No. Prosím vás, co je s Martou? Řekněte mi to, nebo začnu křičet. Jen klid, paní Šinová, křičet sice můžete, ale to nám nepomůže. V téhle době je v tomhle baráku jako povymetaní. Podívejte se. Prosím vás, co je s Martou? Ráno to na ní přišlo. Teď je zamčená sama v bytě a váš zeď. Odpuste, že to tak musím říct. Ten Dalibé, jak je někde v plenéru a opravuje vodojem. Tak je to. Pro Krista,
pán. Klid, paní Šiová. Pro Krista, pán. Marto, Marto, Martičko. Taková to byla honá holka. Prosím vás, sami jednička, Tičko, prosím vás. Paní Šiová. Paní Šiová, slyšíte? Sanitka a požárníci. To bude ono. Ano. Požárníci a pak sanitka. Halo, ale... slyšíš? No tak neslyšíš? Co je, babi, hoří nebo co? No to si zrovna uhod. Je to otázka života nebo smrti. Tak se honem rychle rozluč s tou soucím Frdinkou. Hele, nebo si ji vezmu k telefonu, já povím jí, že na cápka, jako si ty víš, já znám jenom takovýho, který nechal ženu zavřenou, která rodí v bytě. Nemusí být teď momentálně zrovna tak hrdá, jdi už, prosím tě. No? Jo, nemáš korunu? Co? Korunu! No, tady máš desetníky, spoštíš si to, to je to akorát, takže už. Těm to ale trvá. Jak je to dlouho, co jste jí volala? Klid, za chvíli tady budou. Jen aby nebylo pozdě. Chudák Marta. Taková to byla hodná holka. Krev bych pro ní cedil. To je strašné sedět tu takhle bezmocně. Tak tohle by chtělo zámečníka. Ale šikovnýho. Jo, jednoho jsem znal. Ten dokázal otevřít každý trezor a bez dynamitu. Jenomže už je dávno mrtvej. Jo, paní, tenkrát byli fakmani a co jich bylo v naší ulici? Jo, to ta dnešní OPBH. Ale prosím vás, to je všecko moc hezký, co říkáte, ale radši dejte pozor, ať mi to holí nepřepnete ten berík. Už jsou tady. Já jim jdu ukázat, na který balkon mají vylézt, paní Šinová. Tam? Ne, no prosím, ty nevidíš ten teploměr. No teď, no šišiš mě. Tady, tady to tam. No tamhle, no. No. Tamhle! A vyražte dveře! Co blbneš, Pepo? Teď máš v kapse klíče. No tak, co je? No tak honem, pohyb, pohyb, dělejte! Tak tohle bude klíční kost. Parádní fraktura. Nemůžete věřit, mladíku. Jo. Já jsem za první války sloužil u sanitáku. Pepičku, ona tady není. Co budeme dělat? Já snad omdlím. Tak tohle taky znám. To dělala moje stará vždycky. Co je, člověče? Co to děláte?
Jenom pojďte dál, jinak naděláte víc škody než užitku. No kde je? Kdo? No ta paní, co nám volala. Tady. No tak to pěkně zaplatíte. No tak, tak co je smrta, je všechno v pořádku? Ty Pepo, to je něco pro tebe. Promiň, že jsem tě vytáhla z práce, ty klíče jsem našla, když ti paní Lebrušková telefonovala. Byli v druhé kabelce, jedu do porodnice, zavolej mi a mamince věřit, že budu statečná a že se o mě nemusí bát Marta. Očička moje zlatá, říkala jsem vám, jaká byla vždycky chytrá, vždycky nosila samé jedničky. No jen se smějte, však vás to přijde, až uvidíte fakturu. Tak kde je ta rodička? No co je pryč, no, odešla posled, no. Marta, no. Ale abyste si nestěžovali, že jedete zpátky nevytížení, tak můžete odvést tamhle toho mladíčka. Věřte mě, pane Škaroubek, mě vám mě z toho ze všeho nějak úplně na nic. Ale... Příště, kdyby se stalo nevím co a nevím komu, nebudu se o to starat. Ne, nebudu. Ale jděte, všecko dobře dopadlo, tak jak je pak copak. Myslíte? Jo. A co ta Pepova kliční kost? O té faktuře už ani nemluvím. Co lehce pomoct a nakonec jsou z toho ze všeho jenom samý maléry, že jo? Možná, snad. Ale představte si, kdyby si tohle řekl každý. Myslíte? To by to potom na tom světě bylo, milá paní. A jaký byl výsledek toho zmatku? Pěkná holčička jménem Mařenka, po sousedce Marii Lebruškové. Všichni nakonec uznali její dobrou vůli. Lidé ze sanitky, požárníci a především šťastní rodiče.